Ať hudba dále zní, ať zní ta touha v ní, a já se vznáším s ní. Ať jenom dále smím tančit tím královstvím, kde vím, že smím. Teď můžeš, no. Kdy to bude? Tak co je, kdy to bude? Můžeš. Tak kde to bude? Prosím, oni nechtějí. Pojďte, co dělej? Jen dále zní ta hudba toužení a já se vznáším dál jen s ní. Povídal jsem, že žádná mezihra nebude, jasný? Ani v snách, očí tvých se nezbavím, po čem jsem ruku vztah, je jen stínem mhavým. Bylo léto a květ má, bylo léto a květ má, líbal jsem tě, lásko má. Vzpomeň jak. Ani v snách nezbavím. Ale pozor tady, no pozor tady. Slyšel jste, co říkal pan režisér? Kde je pět slok, tam je jedna. No jo, a když on to má s převlekama. S převlekama? Tak tam nepustíme kostýmerku a je to. Pardon. Madame, dovol? Nocí dnem přicházíš do všech cest mých i drah. Je pryč ten čas, ten krásnej čas, a já jsem volnej jak pták. A ty, má bílo, nepláč, bylo léto a květ má. Jo, přesně tak. Bylo léto a květ má. Jo, přesně tak. Bylo léto.